No a ten pes se tam nažil, ta na tom byl trochu. Tam byla při restaurace, tak jsme jí zvolili jídlo a snědla nám i maso, i granule. Kapí. Tohle jí chybí, no. Takže se mohla takhle jako socializovat s těmi štěnětama a hrát si. Dobře, jsme se zeptali, máme takovou nabídku možná v létě, že bychom jeli na několik